Martin Mišička se narodil 9. března 1970 v Příbrami. S rodiči ovšem žil v obci Stará Huť. Po studiu na gymnáziu začal studovat obor subnukleární fyzika na Matematicko-fyzikální fakultě UK. A poté bylo ještě přijat na DAMU. Obě školy úspěšně dokončil v roce 1995. Již během studií hostoval v několika pražských divadlech. Například studiu divadla Labyrint, v divadle Na zábradlí, v Národním divadle i ve studiu Y. V roce 1994 obdržel cenu Alfréda Radoka Talent roku za titulní roli knížete Myškina ve hře Idiot. Po dokončení studia působil v Západočeském divadle CHEP, v divadle v Řeznické a získal i stálé angažmá v Národním divadle. V roce 1997 se stal členem Davidského divadla, kde působí do současnosti, nicméně i nadále hostuje v jiných pražských divadlech. Dvakrát se ujal i divadelní režie. 2009 Joe Penhall. Krajina se zbraní. 2016 Theodor Hollmann. Interview.